Vítáme vás u záznamu z třetího závodu letošního offroad maratonu. Sobota 25. května přivítala offroadáky ve středočeských Milovicích, kam se v 7 hodin ráno schromáždilo přes 100 statečných čtyřkolkářů, připravených na zajímavou tříhodinovku. Zaváděcí kolo 6,5 km dlouhé trati hodnotí jeden z favoritů, Radek Porš. Je to rozbitý, je tam voda a všechny pasáže, které patří jakoby do offroadu a do cross country. Poslední instrukce do závodu v EN Quad týmu. Martin Miřejovský kontroluje dotažení kol a po dešti mokrou trať hodnotí velmi zdrženlivě. No, je taková docela nepřehledná, v té trávě zatím to není vidět, ještě navíc ta rosa, sluníčko do toho se odráží. Jako je to takový docela, zatím potřebuje se to, aby se to trošku vyjelo. Stroje zabořené ve vysoké, mokré trávě očekávají start. Nadání nezbytných ochranných brýlí a jedeme. Jedenáct strojů nejrychlejší mistrovské kategorie vyjíždí do první zatáčky, do prvního bahna. Vedení se hned ujal favorizovaný Martin Miřejovský, kterému šlapal na paty Michal Wagner i Radek Porš. Na vlně strojů 4x4 startoval slovenský přeborník Josef Kohút, stop čtvorkolky, dojede na čtvrté místě a jako poslední se na trať vydávají i starší junioři. Čeká je hodinový závod a z 8 koli v něm vítězí Jakub Květoň z Hec klubu Enduro, jen těsně před Adamem Veselým z Q-Storm Racing týmu. Noční déšť závodníkům dopřál snesitelnější atmosféru na jinak rozbité trati bez míst k odpočinku. První část tříhodinového závodu tak připomínala spíš quad cross, ve kterém o prvenství soupeřila čtveřice favoritů. Porš, Miřejovský, Řánek a Wagner. Stěží rozpoznáváme zabláceného Martina Kuchaře z Wings týmu, ujíždí pohárovému traktoru Michala Kostelníka. Poslední rozhodující hodině nejvíc zabral Martin Miřejovský. Notně zablácený nejvíc od drapáků Michala Wagnera, který neváhal vymést každou kaluš. Přesto Miřejovský zvítězil z 23 koli na kontě. Před druhým Radkem Poršem ten měl ztrátu 2 minuty. Nejrychlejší ženou závodu byla Sharon Gruberová z Wings týmu. Ujela 21 kol. Statečná Anna Valinová s číslem 39 neváhala odvážně skákat přes terénní nerovnosti a další krásná žena Alena Míková přirovnala krajinu a terén závodu k slavné Silkway Rally. Na tu by se jednou ráda podívala. Slunce stoupající nad obzor začalo vysoušet poslední zbytky kaluží. Nastávající žár ubíral jezdcům zbývající síly. Tomáš Krnák z Pičín Quad Racing týmu raději uhýbá dravějším soupeřům, ale i ti volí k průjezdu méně hrbolaté okraje trati. A to už tu byl finish a zlato pro KRTZ Motorsport. První hodinka to byl takový rychlej motocross, to si kluci trošku spletli. Tak linku doráželi, no a tu druhou hodinku se to tak trošku rozstříbilo po tom tankování a tu třetí hodinu jsem jenom kroužil, takže to bylo jako v pohodě. Chtěl jsem stihnout ještě jedno kolo, ale po vteřinku to nedalo. A už jsou tu výsledky. 30 pohárových sportek předjel Adam Veselý z Q-Storm Racingu, je bronzový. Stříbrný dojel Ladislav Horák z Cascadér Racing týmu. Zlatý je za 22 ujetých kol Aleš Pour z EN Quad týmu, ujel dotírajícím soupeřům o kolo. Gratulujeme. V pětistovkách slavil třetí místo Tadeáš Rejdík z KB System offroad týmu. Z druhého místa se radoval Libor Valerián ze čtyřkolek Tišnov a vítězství patří za 19 kol na kontě Tomáši Valentovi, také z evidentně úspěšného týmu čtyřkolky Tišnov. Ve velkých traktorech je na bedně Roman Krejnický z Enduro Cross týmu Trstěnice. Rychlejší byl Radek Šikula ze čtyřkolek Tišnov a oba se museli sklonit před Radomírem Benešem. Opět skvělé čtyřkolky Tišnov, vítězných 21 kol. Mistrovští veteráni mají na třetím místě Jaroslava Úrubu z JK Morava týmu. Druhé a první místo patří Cascadér Racing týmu, jejich schopné dvojici závodníků. Miroslav Knot a vítězný Dušan Novotný ujeli 22 kol. Dramatický a vyrovnaný souboj mistrovských sportek přinesl bronzovou medaili Michalu Wagnerovi ze čtyřkolek Tišnov. Stříbrnou si odváží Radek Porš z Quad Point Racing týmu CZ Auto a zlato má Martin Miřejovský z KRTZ Motorsportu. Najel 23 kol, stejně jako 6 jeho soupeřů.
Čtyřkolky 4x4 dopadly takto. Třetí František Rafaj z West Bohemia Racing, druhý byl Milan Lamina z IKS Racing a zvítězil Adam Bezděk ze čtyřkolek Tišnov. Dneska se neprášel skoro vůbec, ale když je to mokrý, je to měkký, je to paráda, jdeš na jistotu. Bylo to jako víc rozbitý, než jsme zvyklí. Jako bylo to jedna roleta za druhou. Mistrovské E2 startují do takřka vysušené trati. Za mistry vyráží na trať hojně zastoupené pohárové kategorie a také starší junioři do hodinového závodu. Do čela závodu se rychle dostal favorizovaný Jaroslav Chládek z Brumla Racing týmu. Hodinu a půl s přehledem vedl, ale slunce a tvrdý nerovný povrch pořádně zamíchali kartami favoritů. Chládek po dvou hodinách odstupuje ze zdravotních důvodů. Filip Boháč končí kvůli technické závadě. Vedení tak převzal Petr Machek z TM Racing Czech, kterého dojel Tomáš Coubal z Tyros Autoservisu Coubal. Tato dvojice byla po dlouhých 3 hodinách nejlepší. První Machek porazil Coubala o 21 sekund. Překvapením závodu je vítězství Jaroslava Nováka v pohárových E1-čkách. Vybojoval skvělých 22 kol a nejrychlejší kolo zajel dokonce pod 8 minut. Tomáš Coubal ve vysokém náklonu ujíždí dotírajícímu Patriku Kopeckému. Za nimi se hrbolatou rovinkou žene nepřehledná skupinka. Jezdci sotva vnímají stádečko pasoucích se oveček, koloritu stepní trati v Milovicích. Dunění jednostopých závodních strojů je od čerstvé zelené trávy nemůže odehnat. Ivo Sedláček jede na plný plyn, stíhám Filipem Caklem a Petrem Hrojsem. Hrebus nakonec Caklovi ujede okolo a v E1-čkách je stříbrný. Pneu a tlumiče pohlcují náraz za nárazem. Černá 831 Petr Turek nespomaloval ani v náročném posledním kole. Cílem projíždí Jan Dušek, Karel Panzer i vyčerpaný Martin Kaplánek. Bylo to dlouhý, rozbitý. Už jsem vůbec nemohl, co to asi na tom vysel, ale dopadlo to. Ruce odešly, mám to voloupaný jak brambory. Vítězní pohároví veteráni najeli 22 kol a 3 medailisty v cíli dělili necelé 2 minuty. Třetí je Radim Straka z týmu Polabáci, druhý dojel Ivo Sedláček z týmu TJ Sokol Krásné pole a zvítězil František Karzák. V pohárových E2 je na třetím místě Krištof de Jonga, jedoucí za AMK Blata Racing Team. Druhé obsadil Václav Studnička z Enduro klubu Semily a vítězem je za skvělých 23 kol Ivan Ročeň z Endura Radvanice. Pohárové E1 byly poměrně vyrovnané. Třetí je Janko Selakovič z Enduro Adventure CZ, druhý David Klepl a první statečný Jaroslav Novák mladší ze Sidus Racing týmu. Všichni medailisté najeli 22 kol. Na bednu mistrovských veteránů vystoupal Pavel Postupka z Promoto týmu. O stupínek výš Radek Pečený z Miva Palivo Racing týmu a o pouhé 4 sekundy byl ve 23. kole rychlejší Josef Batelka z týmu SKP Nymburk. Nejrychlejší stroje na trati taktéž dělili jen vteřiny. Třetí Jiří Kelich z Keston Racing byl o půl minutu za druhým Tomášem Coubalem z Tyros Autoservisu Coubal. Jen o 20 sekund zvítězil Petr Machek z TM Racingu Czech. Nakroužili 25 kol. Bronzovou medaili v mistrovských E1 má Filip Cakl z Kora HB týmu. Stříbrnou si odnáší Petr Hreus z VHS Racing týmu a vítězem je Petr Maršálek z Maršálek Motorsportu Rajhrad. Po vyčerpaných motorkářích se vydali do 10-minutových závodů děti. Medaili chce vybojovat Maki Krejzlová. Daniel Frous dostává poslední instruktáž. A už je tu start. Zprvu se do čela dostal Aleš Petřvalský, ale nakonec dojel druhý. 9 vítězných kol měl v cíli statečný Maximilián Ušela a třetí místo patří Matěji Drožovi. V konkurenci následujících 11 motorek dojel na třetím místě Matěj Količ, na druhém Sebastián Poure.
zvítězil Prokop Jelínek z Black Pixar Gangu. Před Sebastiánem měl v 10. kole náskok pouhých 7 sekund. Statečnou dívkou v cíli je Karolína Krejčíková se 7 koly na kontě. Mezitím v depu Honza Indruch nýtoval skla svého 2-litrového speciálu Nissan. Jak se později ukázalo, na tvrdé trati se ztrácely nejen šrouby. Úhlavní konkurent Tomáš Luňák se raduje z potomka a v plánu má závod až ve Vřesové. Upozorním ještě na jedno místo, a to je tamhle ten lesík, kde není mlíko a jsou jenom fáborky. Na rozpravě závodníci pozorně naslouchali důležitým instrukcím a dojem strati po zaváděcím kole shrnul do jedné věty pilot Autocentra Jase. Rozbitá jako vždycky, takže na Milovice nic zvláštního. A je odstartováno. Vpředu se žene Bugina Aroma Gold týmu. Sílu osmiválce Audi využívá KB systém. Dramatický 5-hodinový souboj 25 offroadových speciálů tímto impozantním startem začal. Litry do toho šlapaly od začátku naplno a byla to jízda buď a nebo. Kenem, Aroma Gold týmu nebo Polaris. Vítězství nakonec přálo Polarisu, ale zadarmo to nebylo. V těsné blízkosti míjejí nakonec bronzový Artur X tým. V zatáčkách jsou před 1.70 Stanislav Racingu. Ke všemu odhodlaný Aroma Gold tým nespomaluje na kořenech, využívá každé ostré zatáčky. Nakonec ale Robin Gazdík přecení dynamiku stroje a v motokrosové části tratě dojde k hrozivému skoku, při kterém je naštěstí poškozen jenom stroj. V depu následují nejnutnější opravy a posádka pokračuje. Aroma Gold nakonec najde 25 kol, ale vše v plném závodním nasazení. Na třetí pozici se tak posune Quad Service Špak Solitera Racing. Celým přírodním areálem nejvíc duněly 4-litrové motory Audi. Velký speciál OM Racingu snadno přejížděl v cíli stříbrnou Suzuki Winx týmu, ale na akceleraci litrových bugin neměl. Přesto bylo pro vítězný Polaris s číslem 22 soupeření s velkými offroady rizikem. Marcel Výchopeň najel fantastických 38 kol a tempo s ním držel jen Andy Motors Racing Team. Vogo tým utrhl držák zadní nápravy a pak i plynové lanko, ale posádka pokračovala v zápolení až do konce. Polaris neopravoval, za to si užil kontakt s přírodním prostředím tratě. Nejrychlejším autem nad 2 litry byl v Milovicích Def Racing s Oldmobilem. Stíhá je Autocentrum Jase Libora Vlasáka i Nissan BD Snowzee. Se 30 koly se Def Racing zapsal na 6. místě celkově. Následovali ho o 3 kola pomalejší KB systém Offroad Team a Offroad Centrum Jase. Oba se 27 koly. Offroadovou stálicí je UAS Martina Janíčka. Automobilka UAS se tak nevědomky vracela do bývalého vojenského areálu Milovic. Janíček najel 9 kol. Třicítka AMR Evo 1 Františka Šímy a Petra Turka letěla jako o závod a stratě se začala zvedat oblaka prachu. Do konce závodu ale bylo ještě hodně daleko. V motokrosové části tratě využíval akceleraci a obratnost pařízek Racing Team s číslem 78. Tento čistě soukromý amatérský tým hnal svůj Arctic směle kupředu a i když řešili diferenciál, klínový řemen i kouřivost motoru, dojel Vojta Nehasil a Martin Karban celkově na 13. místě s 25 koly na kontě. Skrumáž 2 litrů na skokánku ještě buginy zdrží, ale na rovince dostanou Nissany Honzy Indrucha a Pavla Mareše v bídě snouzí divné výprask. Na tomto atraktivním motokrosovém úseku tratě nevzdoroval Suzuki Jimny silnému Def Racingu. Suzuki TH Motorsportu najela slušných 23 kol a ve speciálech do 2 litrů dojela na 5. místě.
Lítý boj v kategorii do 2 litrů proběhl o třetí místo. Artur X nakonec porazil KB systém Offroad Team 1 o pouhých 25 sekund. Rozestupy posádek se začaly s přibývajícím časem zvětšovat a předjíždění se stalo opatrnějším. Jezdci proto využívali táhlé stepní rovinky, kde Quad Service míjí 2-litrovou buginu SB Motorsportu. Bugina s Volkswagen motorem ujela 20 kol a úspěšně dokončila milovický závod. Honza Indruch zpočátku riskoval, ale po zbytečném defektu jel na jistotu a tým už jen střídal řidiče a tankoval. Wings Team se svojí modrou vitarkou ztrácel na první Indruch Offroad Team 3 kola, ale statečně si hlídal jednokolový náskok před zbývajícími soupeři. To stačilo na stříbrnou medaili. Zapadající slunce a do toho nerovný souboj malé Kia Sportage s obrovskou Audi Def Racingu, která má upravenou kabinu pro neméně obrovitého Ondru Němce. V řízení se střídal s Matějem Schreierem, který má milovickou trať v malíčku a nezapře své bohaté zkušenosti. Oranžové aro Maniak Jurda týmu vzešlo vítězně ze souboje amatérských posádek. O jedno jediné kolo porazili nováčka Rupexim Motorsport, který přijel s Opelem Frontera. Třetí byl West Bohemia Racing s černou Kia Sportage. Druhé místo mezi speciály nad 2 litry obsadil KB systém Offroad Team, který předjel Defendra Jase jen za ztrátu pravé přední kapoty. Haubnáta došla úhony hned na začátku závodu i s dalšími drobnými díly. O kapotu KB systém Offroad Team přišel v úzké lesní pasáži. Celkem najeli 27 kol, ale nejrychlejší kolo mezi velkými speciály dokázal ujet konkurenční OM Racing. Soumrak ohlásil konec závodu, jehož zhodnocení je na vítězi. Dneska závod byl úplně krásný. Ze začátku vypadalo, že bude pršet, tak jsem si vzal helmu do blata a na startu jsme zjistili asi, že pršet nebude, jak jsem si vzal helmu do prachu, ale to je tak uzavřený, že mi bylo strašně teplo, že jsem se přehříval, ale jako závod krásný. Musím pochválit kluky všechny, musím říct, že všichni uhýbali, stačilo trošku zatroubit a vždycky jsme se tam nějak vlezli a jich tam tým lesíků jsme to zkoušeli, ale musím fakt kluky pochválit, bylo to dobrý, krásný závod. Radost v cíli měli nejen diváci, ale i vítězné a ty méně šťastné posádky. Kia Sportage West Bohemia Racingu nakonec vybojovala se 16 koly slušné třetí místo. Rupexim Motorsport ujel 18 kol, což stačilo na druhou pozici. Maniak Jurda Team zvítězil v amatérech s 19 najetými koly. V litrových speciálech slavila posádka Quad Servisu Špak Solitara Racingu třetí místo za 37 kol. Andy Motors, Františka Šímy, Petra Turka a Petra Firsta je na druhém místě, jen o 2 minuty za vítězi. Těmi jsou Marcel Výchopeň a Dominik Výchopeň jako Polaris tým. Ve speciálech do 2 litrů slavil bronz Artur X tým Igora, Artura, Maxima a Vasila Antociu. Ostravský Wings tým udržel z 25 koli stříbro a vítězem je Indruch Offroad tým Honzy Indrucha, Anety Ječné a Petra Millera. Zlato mají za 28 kol. Tým Autocentra Jase s Liborem Vlasákem v čele má v kategorii nad 2 litry bronzovou medaili. Jen těsně porazil KB systém Offroad tým Vlastimila Forejta a Vlasti Jenče. Za 30 kol má zlatou medaili Def Racing Matěj Schreiera, Ondry Němce a Honzy Schreiera. Nejvíc nás přijížděly buginy samozřejmě jako vždycky a jo, pak jsem se honil chvíli s klukama z OM Racingu, pak s klukama z Jase, no KBčka taky chvíli, potkal jsem se skoro ze všema na trati. No. Tak samozřejmě je to úspěch, jsme nový tým, takže to není všechno úplně tak jednoduchý, tady byla hodně rozbitá, ale zvládli jsme to a dobře se určitě uvidíme. 22. června nás čeká legendární 24 hodinovka v Dobřanech. Tak doražte, těšíme se na vás.